Ladies and gentlemen, thank you very much for that warm welcome. It's a great pleasure for me to come here this evening and conduct this wonderful orchestra in the beautiful city of Prague. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přeložil. Pan podplukovník říká, že je velikou ctí, že může dnes večer být v tomto krásné sále a dirigovat tento mladý úžasný orchestr. I would like to dedicate the performance of this next piece to all of the veterans in the audience this evening. Velice rád by první skladbu věnoval přítomným válečným veteránům. And in particular, those veterans who served with the British Army during the Second World War. Thank you. Zejména pak těm, kteří v letech druhé světové války bojovali za jeho zemi, za Velkou Británii. Thank you.
Thank you.